Kdyby vám to takhle šlo na říši. Doufám, že se vrátíš do Pardubic, jo? A kluci, Pepo, nemluv. Kluci, doufám, že na jaře jako... Kdyby bych ředitel klubu, tak bude lajna, protože chodí o takový šulinci jako prostě jako Palu. No, já jsem první na raně, to je jasné. Hattrick, hattrick a všechno, a hovno, hovno. A všechno jako prostě v prdeli, jako jo. Nejlepší hráč, jako prostě jsem já ohodnotil. Je Staňa Drnda. Je Honzík, Libor. Ti dva radši, kdyby jste tam měli, tak jak se říká. Kluci, v prdeli, jo? Jestli chcete hrát nějakou takovou tu vaši třetí třídu, jako prostě, tak se musíte snažit. Jo, máme se oči odrazy, doši. Ano, abyste jako prostě... Ještě to dáme prca pánovi. Abyste ještě jako prostě nahoru. Ne, to co bylo. Jindřichov, Heřminovi bylo. To bylo Heřminovi. To bylo Heřminovi. 30 minut, 30 minut chtěli brati a vy jste frajeři. Pak se stali jak... Jo, to jsem mě zajímavé. Nejlepší hráč v straně? No, Tanda Drnda. Na tebe, ani slovo. Ty, Pavele, konkrétno. Ale kluci, víte, a vy jste někde postoupili. Vím, co vám nechali hlavně zachránit, ne? No, nebo zachránit, děkuju. On to...